Tak a máme tu konec roku 2013. Vánoční obžerství skončilo a máme tu Silvestr. Mé letošní Vánoce byly ale jiné. Rozhodl jsem se, že zkusím všechny vánoční zvyky, které se v Čechách dělají. Mami! Jediný zvyk, který nechápu, je držení půstu. K čemu to prosím vás je? Člověk drží celý den hladovku. Aby večer viděl zlatý prasátko. A stejně uvidí akorát tak zlatý hovno. A stejně jako každý rok, v televizi běžela moje oblíbená pohádka. Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám, já věru zle, zkrátka chlapec, jak má být. Co se týče mých dárků, nedostal jsem to, co jsem si přál. Stejně jako většina lidí. Někdo by si přál větší teplo. Někdo ho zas má přebytek. I když takový rozdíl mezi mikinou a bundou asi není. Ale to by stačilo k Vánocu. Dneska je přece Silvestr. Ale víte, co nechápu? Takový to novoroční předsevzetí. Já nevím jak ostatní. Ale já osobně jsem ho nikdy nedodržel. Minulý rok to bylo, myslím, že se budu víc učit. Od té doby si novoroční předsevzetí radši nedávám. Já ho teda moc neprožívám, ale vy, kterým už je 18 nebo víc, běžte to pořádně zapít. A vy, kterým je míň, kupte si jablečný džus a zapijte to taky. Nebo multivitaminový. Ten je bez prezervativů. Takže to by bylo k tomuhle videu vše. Šťastný rok 2014. A já to jdu pořádně zapít.